Já vám přeju pěkný den. Mám radost, že tady ještě někdo je. Navíc dneska, když jsme si okořenili cestu do Butovic nefungující metrem, aspoň teda v části ranní špičky, bylo poměrně zajímavé sledovat, řekl bych, zase zcela nesorganizovanou reakci dopravního podniku a zcela nulovou informovanost. Přiznám se, že nejvíc to mi bylo těch cizinců, kteří teda zjevně museli pochopit, protože nic nám nezbývalo, protože ze slov česky znějících nemohli pochopit, že opravdu mají opustit metro a že mají jít, kdo ví kam, protože vlastně jako nemají šanci se dozvědět, kam jít. Mimochodem ani Češi to neměli úplně snadné, protože já jsem třeba opouštěl jedno asi z posledních metr na Karlově náměstí s instrukcí, že máme vyrazit na Smíchovský nádraží. A mezi čase ale v tramvaji ohlásili, že Smíchovský nádraží není úplně ta správná destinace, že se máte vypravit na Anděl. Jaké jaký bylo moje velké překvapení, když jsem pak na Andělu asi 10 minut čekal na náhradní autobusovou dopravu a ta nepřijížděla, protože zjevně teda přijede až třeba za půl hodiny a pak jsem pochopil, že si má člověk poradit sám a nejlepší je chodit pěšky nebo jezdit na kole. tak to jenom několik v sociologických postřehů z dnešního rána. Ale my dneska nebudeme řešit sociologicky to, jak funguje nebo nefunguje dopravní podnik hlavního města Prahy, případmo jiné, ať už veřejné nebo soukromé společnosti nás dopravující, protože to by sice bylo pěkné vyprávění, ale to není naším námětem. My se dneska budeme věnovat vlastně opětovně stejnému fenoménu jako dřív, to znamená fenoménu nerovností ve společnosti. A dneska sahneme vlastně do tématu, který by vám mělo být by bytostně vlastní, protože jste jeho, řekl bych, téměř ústředními postavami. A to jsou nerovnosti v oblasti vzdělávání, říkáme jim teda proto i česky vzdělanostní nerovnosti, jinak anglicky by to bylo v zásadě ekvivalentní, to znamená educational inequalities. Mimochodem, teď je to tak, že se v úzovkách poprvé dostáváme do oblasti, která je mi asi jedna z těch vlastních, protože to je věc, který se i ve svých výzkumných studiích poměrně výrazně věnuju. Takže si troufnu říct, že o této oblasti vím rozhodně víc, než o těch ostatních, o kterých jsem vám doposud referoval. Tím nechci říct, že jsem o nich nic nevěděl, ale prostě není to tak, že by to byla úplně oblast mého odborného zájmu. Proto je to i tak, že jsem zařadil nakonec studii, která zatím nebyla publikovaná, ale pevně doufám, že bude, pevně doufám, že tímhle ji neublížím a nesrazí nás definitivně teda recenzenti na kolena v průběhu toho recenzního řízení. Ale zase tak slavná ta videa na tom YouTube nejsou, aby si to všichni prohlídli a všichni teda zvěděli, co a jak teda o těch studiích říkáme a případně teda nikdo doufám nebude spochybňovat, že tímto teda prozradím, kdo jsou autoři této studie, která zatím teda funguje nějakým to anonimním recenzním řízení. Nicméně, než začneme procházet těmi slajdy, kterých nás čeká dneska vlastně krásných 28, takže to máme stihnout úplně bez problémů, tak bude fajn možná o tom krátce diskutovat v kontextu vašich zkušeností, ať už těch, co jste tady v místnosti, tak těch, co jste na Zoomu. A možná nejdřív provedeme takový jako drobný šetření. u Zoomařů to bude těžší, ale tak já v úzovkách v tuhle chvíli se skočím z toho sdílení a skočím do toho režimu, který nám teda umožňuje ukázat tu obrazovku s těma lidma. A bude fajn, když si teď my tady v místnosti, ale případně i vy na Zoomu, tak trošku jako teda zahlasujete. A já teď zkusím jenom udělat teda ještě o kousek větší tu vizualizaci, super. A teď by mě zajímalo, kdo z vás studoval na víceletém gymnáziu. Tak zvedněte ruce, jestli můžu. A jasně, Zoomaři taky pěkně dávají ikonky. Tak pojďte zúmaři, určitě vás bylo víc. Tady v místnosti jsme teď zhruba na půlce, jo, si myslím, jako opticky. Tak zúmaři už se taky půlce blíží. Tak dobrý, jo, tak teď samozřejmě mě můžete podezírat z toho, že teď tady máme zkreslenou skupinu lidí, kteří mají větší zájem, protože došli na přednášku buď fyzicky nebo online, že možná v celém spektru by to bylo trochu jinak. Ale odhadoval bych, že by to tak zhruba mohlo být, že u těch nastupujících studentů na FSV může být ta zhruba půlka z toho víceletého gymnázia. Teď jsme teda neřešili, jestli jste z těch šesti nebo osmiletých. To je v tuhle chvíli asi relativně nezajímavé. Tak jo, pojďme teda, aby jsme dali prostor taky tomu zbytku vyniknout. Tak jak jsou na tom ostatní, tak kdo je z gymnázia čtyřletého? Zůmaři i tady. Tak tuším, že už je to téměř zbytek. Zumarů je málo, ale to už možná vzdali a už budou spolehat na nahrávku nebo nechtějí reagovat. Dobře, jaké jiné typy střední škol tady máme zastoupeny, pokud teda vám to není žinantní to sdělit, že nejste ani z víceletého, ani z osmiletého či šestiletého gymnázia? Uh, já jsem z elektrotechnické průmyslovky. Skvělé, z jaké, jenom myslím, můžeme prozradit? Uh, já Věčná, tak ječná jedna z nejlepších elektroprůmyslovek v republice, skvělé. Obchodní akademie odkud? No, Reslova je, Reslova jsou teda dvě, že jo, pět a osm, pokud se nepletu, velká konkurence. Jasně, máme pětku, osmičku, skvělé. Tak pojďme dál, kolega vzadu. Smíchovská střední průmyslová škola. Co zůmaři, prozradí nám taky, pokud nejsou z gymnází, odkud pocházejí? Přidá se někdo do debaty? Zumaři, pojďte, nejste všichni z gymnází, nebo jste se aspoň nehlásili. Tak co? Nikdo nám neřekne nějakou ještě další střední školu, ze které můžete pocházet, když nejste zrovna z gymnází. Tak zumaři se s námi zjevně nebaví. A, a kolegyně Nádvorníková, díky, no. No, tak já jsem za střední odborní školy sociální činnost. Sociální činnost, skvělé, dobře. Máme ještě někoho dalšího, kdo najde odvahu nám říct nějakou takovouhle možnost. Tak jo, tak já vás nebudu dlouze trápit. Pojďme zpátky možná do toho sdílení, ale zůstaňme zatím tady ještě v tom diskuzním režimu. A to, co jste teď jako tady předvedli, tak jakoliv, znovu říkám, že bychom teď mohli být podezřelí z toho, že to je nějakým způsobem uhnuté, protože vy, když se tady přednášte fyzicky, než kvůli online, tak možná máte o to větší zájem a možná jste nějaká typická skupina, tak si myslím, že opravdu na hrubo by bylo jako reprezentativní pro ty studenty nastupující na FSV. A teď si jako položme otázku, jo, aby jsme to nějakým způsobem doprovodili. Zamysleli se nad tím, kolik procent z toho populačního ročníku studuje na gymnáziích, kolik procent studuje na nějakých těch středních odborných školách, jako tady zazněli, teď myslím teda těch maturitních, kolik případů studuje pak na těch nematuritních oborech, a jak moc tahle struktura je potom stejná nebo nestejná, třeba na úrovni prostě těch studentů nastupujících na FSV. Tak tuší někdo, kolik zhruba procent máme gymnazistů a těch lidí na těch středních odborných školách maturitního typu z populačního ročníku? Nebo kolik je vůbec maturantů v tom populačním ročníku? Možná první otázka. Tušíte, kolik je vůbec vás v tom populačním ročníku? To znamená, že jste se narodili v nějakém tom roce, kolik společně s vámi se narodilo v Česku dětí? Kolik se rodí ročně v Česku dětí? To by bylo asi možná krásný. To možná třeba Tomi Okamura by uvítal nějaká takováhle čísla, aby jsme zase pozdravili uh, přátele lidu. Uh, ale jsme tak někde v okolo 100 tisíc v tuhle chvíli jako populačně uh, za. Uh, jeden rok. To mimochodem teda taky znamená, že když třeba bychom chtěli vypočítat velikost dospělé populace, tak bychom odečítali necelý 2 miliony, teda dospěli jsme k 8 milionům, teda zhruba dospělých, jo, jenom jsme prostě měli nějakou kudle, eh, populační představu. Dobře, tak máme 100 tisíc a teď teda vezmeme ten 100 tisícový koláč a začneme ho teda porcovat, jo. Tak teď teda jako první odřízneme uh, tu skupinu, krábla největší mezi vámi, a to budou ty gymnazisté, kolik uh, procent uh, nebo případně na počty, uh, kolik tisíc teda uh, může vstupovat na ta gymnázia z toho populačního ročníku. Uh, dokáže někdo odhadnout? No, 60. Yeah, okay. 60%? 20% tady zaznívá, tady zaznívá 60%? No? další už nám nepřekřikují se. Já mám pocit, že to číslo je někde mezi 25 a 30 procenty, když vezmeme poslední roky. Každý rok je samozřejmě nějaký drobný pohyb, ale jsme někde na úrovni 25 až 30 procent těch gymnazistů, s tím, že teda vlastně relativně vysoký podíl, typicky vlastně většiněž než polovička z tohohle z toho z téhle proporce budou ti více letí gymnazisté, kteří teda přichází po tom pátém nebo případům po tom sedmém ročníku. No. Takže paradoxně osmiletá gymnázia a šestiletá gymnázia, něco, co bylo na začátku jako v pozovkách novum, jenom podotýkám historicky, je to opravdu, no když pominu teda první republiku, tak v té novodobější historii je to opravdu jako novej prvek, který vstoupil na začátku 90. let do té české vzdělávací soustavy zcela, jako řekl bych, jako něco drobného, zanedbatelného, tak dneska je to vlastně dominantní trek v rámci toho gymnaziálního vzdělávání. Dobrý, tak jsme odřízli teda zhruba 25, možná 30 gymnazistů. Co ty střední odborní školy, kolik nám dají dalších procent dětí, aby jsme teda tušili, z koho se pak vybírá na ty vysoké školy? Jejich jich víc těch odborných škol, jako na počty teda ne institucí, ale počty žáků, který vzdělávají, nebo míň než těch gymnázií? okolo 40 střední odborné školy. Dobrý tip, jo? myslím si, že zhruba tam se opravdu ty čísla aktuálně pohybují. No a když si dáme dohromady teda těch 40 a řádově 25 až 30 tak nám zbývá něco uh, lehce, uh, pokud dobře počítám, uh, okolo 30 na ty nematuritní obory. Jo? Tak teď, abychom měli jakoby připravenou půdu, že jo? mentálně si vlastně jako v fuzovkách prohlídli ten vzdělávací systém v Česku. Uh, tak si uvědomte, uh, že teda uh, někteří, a není jich úplně málo, bude to někde lehce pod jednou třetinou, uh, jdou teda po té deváté třídě do toho treku, kde teda uh, uh, ji označujeme jako střední vzdělání bez maturity, nebo případně to vzdělání zcela opouštějí, protože že povinná je devítiletá školní docházka. Uh, no a uh, uh, ti, uh, jak tušíte, tak mají vstup na vysokou školu zapovězený protože oni přece nemají že jo, ten krásný papír, který se nazývá maturita a bez kterého snad s výjimkou tuším uměleckých škol prostě není možno na tu vysokou školu vstoupit. Jakoliv mi teď můžete namítnout, že tito lidé mají tu možnost v úzovkách dodatečnou, to znamená mají možnost něčeho, čemu říkáme nadstavbový studium maturitní, a tak je to přinejmenším nejmenším výrazně stíženo pro tu dostu skupinu. Tak, Teď další otázka, kterou na vás mám, a zajímalo by mě vlastně, jak jako znáte tu situaci jako ve světě okolo nás. Myslíte si, že třeba to, jak u nás ty děti, a není jich opravdu úplně málo, jsme to někde v řádu těch 10 až 15 populačního ročníku, který teda opouštějí po té páté třídě a po té sedmé třídě tu svoji v normální základku, tak máte pocit, že to je zcela běžné ve světě, nebo je to něco atypického v Česku? Tak myslím, že v Německu a v Rakousku je to obdobně. Okay. Ale, ale v jiných zemích příliš ne. Máme ještě nějakou další zemi, kde to bude obdobně a bude to mít asi svoje historické důvody. Slovensko. Slovensko, skvělé. Takže asi ten náš vzdělávací systém a děkuji kolegovi za tuto poznámku. Je u nás opravdu poplatný něčemu, co bychom mohli říct, teda rakousko horská tradice, tam asi vyvěrají některé ty kořeny. A Rakousko s Německem jsou opravdu asi poměrně blízký vzdělávací systémy, jakoliv teda třeba ten systém potom těch středoškolských vzdělávání a tak dále je už zase výrazně odlišný, zejména teda v Německu. Ale Slovensko nám bude určitě taky nejbližší v tomhle tom. A my teda posléze jenom říkám, že tomuhle tomu systému, který vlastně jako dost ty děti odděluje, tak budeme říkat, že to je silně stratifikovaný systém. Připomínám, že stratifikace je nějaké to rozvrstvení ve společnosti v sociologii, ale zároveň i v úzovkách rozvrstvení a rozrůznění těch vzdělávacích cest. Tak a teď vlastně otázka jako zejména ušitá na míru těm, kdož teda přiznali, že byli na gymnáziu, zejména pak na víceletém gymnáziu. Myslíte si, že tohleto členění těch za mě asi možná bych řekl ošklivě nebohých dětí po té páté a sedmé třídě, což je typicky to, teda, k čemu dochází tím přechodem do toho víceletého gymnázia, tak je pro někoho prospěšné. A pokud ono, tak pro koho? No, teď kladem no, fakt to... jako. No, no, no. No, tak teď je, teď je, ten argument, i jsem ho zaslechl v médiích, že to jako pomáhá stratifikaci společnosti, že, že to jaksi zabetonovává tu vyšší vrstvu, která, která, má možnosti ty děti dávat do těch do gymnází již dříve a, a, vlastně není tam ta, ta, mobilita, která by tam jinak možná byla, když, když by všechny děti museli být do, do deváté třídy ve stejné třídě. Já si úplně nesouhlasím, ale, ale jsem to za jako argument. Dobře, dobře, tak děkuji za první argument, by teda převzatý. Ano, kolegyně. Dobře, dobře, takže ten argument zní poměrně jasně. Pomáhá to těm jedincům, kteří tam přejdou. Jednak možná je pro ně jako i lidsky jednodušší komunikovat s lidmi podobnými, když to tak řeknu. Teď myslím jako teda z hlediska toho, asi nejenom kulturního kapitálu, to budou i ty jako veškeré další jako sociální dimenze, si myslím já. A zároveň jim to usnadní ten přechod třeba na vysokou školu z mnoha různých důvodů, k tomu se dostaneme. OK, jo, to z, z, zní rozumně, no. No, kolegyně? Já chápu, že to bude špatně, ale takovým těm chytřejším žákům, kteří se třeba už mluvějí na té základní škole, tak vlastně dostanou větší nějakou stimulaci. OK, takže pomáhá to chytřejším, chcete-li teda těm, kdož mají tady nějaký ty vyšší úrovně gramotnosti, aby jsme to teda pojmenovali nějakou tou vzdělávací terminologií, tím, že se tam můžou víc rozvíjet a nezaostávají. Ještě nějaký další nápad máme? Nebo případně je taky někdo nebo nějaká část společnosti, který to nepomáhá? Nebo případně ji to přímo ubližuje? No, tak už tady ty možnosti nemají, Znižuje se um, kvalita učitelů i výšky, a oni Jo, jo, takže kolegyně teda jenom, když tak to pro kulturnozumu neslyšíte, tak teda jenom říkala, že uh, to nepomáhá těm, co na té základní škole zůstanou. Uh, když bych to asi přetlumočil nějakým tím, uh, řekl bych, pomalu vaším slovníkem, tak odchází tahouni pomyslně jako z té třídy. Uh, nejsem si jistý, na kolik mužovi platný argument, uh, že se nějak zhorší kvalita učitelů. Ty učitelé budou pořád stejní, možná, možná se přizpůsobí uh, nějakým způsobem tím, že tam budou mít uh, o něco méně zdatní žáky, ale uh, předpokládám, že tím, že odchází ty děti, tak neodchází ty učitelé s nimi. OK, takže jsou různí učitelé na těch víceletých gymnázích třeba a různí na těch základních školách. Jo, to je důležitý poznatek a můžu ho do určitý míry potvrdit. Jakkoliv z hlediska kvalifikace druhý stupeň základní školy a střední škola je jedno studium na pedagogických fakultách, ale samozřejmě, že se ty učitelé nějakým způsobem selektují. Podotýkám, že té selekci minimálně v českém kontextu trošku pomáhá i to, že ta víceletá gymnázia jsou preferovaná i finančně, to znamená, že ti učitelé mají lepší finanční hodnocení, takže nemají jenom motivaci, že budou učit teda možná nadanější žáky, a bude to možná to učení paradoxně, ale mají i tu motivaci finanční paradoxně, což bych řekl, že vlastně jako do těch nerovností sype ještě další nerovnost. Aha. OK, dobře. A teď taková zvídavá otázka, jo? výzkumnicky už rozřešená, takže se omlouvám, že se ptám na něco, co jako výzkumnici víme, nejenom teda u nás, ale i ve světě. Ale zajímalo by mě, jestli jako z nějakého celospolečenského hlediska, teď opravdu jako nevnímám jako to, že někdo se bude cítit komfortně na individuální bázi a bude mu lépe mezi sobě blízkými a tak dál, ale jestli z celospolečenského hlediska je teda dobře ty děti dělit, ale třeba ten náš slovenský, rakouský, německý model. Prozíkám, že skoro ale u nás a na Slovensku je to dělení ještě výraznější než v tom německém a rakouském světě. A nebo jestli je prospěšnější celospolečenský ten model, kdy k tomu dělení v zásadě nedochází, ale třeba Švédsko a Finsko, aby jsme si vzali dva příklady vzdělávacích systémů, který se snaží to dělení neprovádět, ale mohli bychom hledat i další příklady, ale to Švédsko, zejména to Finsko, bývá hodně protěžováno jako příklad teda skvělého vzdělávacího systému. Jakkoliv prosím nás neříkám, že ve Finsku určitě všechno skvělé, tak se o tom takhle bavíme. Tak co myslíte, co je celospolečensky vhodnější? A teď opravdu se nebavíme o těch jednotlivých rysech, ale o nějakém celkovém prostě celospolečenském uspořádání, výkonnosti, možná teda i těch potom, kdož přejdou na vysokou školu a tak dále. Teď záleží asi, co je na naším cílem. naším cílem je, je odstraňovat nerovnosti nebo zajišťovat sociální mobilitu. Myslím si, že, že ten náš systém funguje relativně dobře, ale myslím si, že ten problém je tam na sociální mobilitě. Ale pokud je naším cílem odstraňovat nerovnosti, jak si řekněme rovnost výsledků, tak určitě lepší, lepší systém je, je děti držet na podobné úrovni, co nejdéle. Dobře. Dobře, děkuji děkuju za tu odpověď. A jak já položím ještě jednu preciznější otázku po této odpovědi. Myslíte si, že když teda u nás máme třeba ta víceletá gymnázia, kde, ta děti, kde ty děti, zpočátku teda určitě děti, pak už se jako děti necítí, ale formálně právně vlastně jsou dětmi, že jo, teda až do 18 let, tak když teda takhle oddělíme v té páté nebo potažmo sedmé třídě, oni se pak budou teda selektivněji vzdělávat, ještě teda se zdatnějšími učiteli. Takže teda ten vršek v úzovkách té vzdělávací pyramidy díky tomu v Česku třeba bude lepší než to, k čemu dospěje ten všeobecný vzdělávací systém třeba ve Finsku a ve Švédsku? máme ty absolventy těch víceletých gymnází na úrovni v průměru vyšší než jsou teda ti nejlepší v těchto z těch všeobecných vzdělávacích systémech nebo nemáme Tušíte? No. No, ten vršek je na tom zhruba stejně protýkáme. já, jo. To znamená, tomu vršku jakoliv bylo možná sociálně a kulturně pomoženo, jak naznačovala kolegyně, tak z hlediska těch vzdělávacích kompetencí prostě jako nemáme nic, co by jako ohromilo zbytek světa. Oni všichni říkali, podívejte se to Česko, více letý gymnázia. Tady bychom se měli všichni učit. Jo? Takže kdyby teď Andrej a spolu začali hlásit, že jsme best in education, tak vám můžu zcela bezpečně říct, že to tak není. Ani na tom vršku. Na tom vršku jsme prostě na tom srovnatelně s tím zbytkem, řekl bych, toho lepšího světa v rámci těch vzdělávacích systémů. Problém ale je, a proto se o tom teď bavíme, že když se podíváme pak na ten spodek, a spodek typicky teda budou právě že, ty děti, které skončí na těch odborných učilištích, a teď podotýkám zcela typicky, ještě nám třeba z těch testování mezinárodních vypadnou ty děti, které prostě od té základce odešly, ty prostě vůbec vlastně o nich nevíme nic, ale tušíme samozřejmě, tak ten spodek máme prostě výrazně slabší než třeba tyhle vzdělávací systémy, které tuhle stratifikaci nerozvíjí. A teď já vám teď jako nechci vnucovat, co je dobře a co je špatně. Já jenom se snažím ukazovat, prostě, jaký jsou dopady různých systémů. Jakoliv musím přiznat, že samozřejmě valná většina sociologů vzdělání, což je teda ta, ten obor, ve kterém se teď vlastně jako pohybujeme v té dnešní přednášce, tak je relativně jednotně přesvědčený o tom, že je opravdu lepší mít to vzdělání jednak jednotný ve smyslu, že neoddělování těch dětí a jednak, a to je myslím taky jako jeden z velkých hříchů toho českého vzdělávacího systému, jednak mít to vzdělání co nejdíl, co nejvšeobecnější. Protože pokud se tady specializujeme, kolega třeba přiznal, že jo, že chodil do ječný, tak to je pěkný, až budete potřebovat že jo, doma zapojit zásuvku, opravit vypínač nebo případně dokonce přidat proudový chránič do vaší sestavy, tak kolega tohle zcela jistě umí. A velná většina z vás to zcela jistě neumí. Jo. Já mám to štěstí, že jsem se to mezičase naučil, takže kolegu nebudu potřebovat, ale vám třeba bude kolega jako uh, užitečný. Ale jinak, valná většina těchto specializovaných kompetencí, proto o tom mluvím, uh, uh, který se učí prostě na těch specializovaných školách, si myslím, že v valný většině těch absolventů nikdy k ničemu nebude. Uh, a, uh, tak se trošku vlastně možná promrhal ten prostor, uh, myslím časový na to, aby vstřebali víc těch všeobecných kompetencí. Kolega to teď dožené, na FSV a, a, bude na tom dobře, sně, tak jako všichni ostatní, kteří jste se věnovali nějakým specializovaným kompetencím. Ale je to dost opravdu obecný problém. Mimochodem, teď byste mi mohli říct, že valná většina to, co jste se učili na základní škole, tak vám v životě k ničemu nebude a tak dál, tak do této debaty nečo zapředat nebudeme. A to bych nerad otevíral. Ale prostě to všeobecné vzdělávání, jakkoliv můžete ho vnímat jako neužitečný, tak vám dává Ohromný prostor výběru který můžete realizovat někdy v pozdějších fázích. Jo. Mimochodem, nevím, jestli teď prozradím jako nějaký úplně firemní tajemství, jestli jo, tak, se, ten, tak se omlouvám teď do Opletolovy ulice, ale pamatuju si, že když jsem se bavil s několika představiteli IES na téma, proč se pro Boha učí tolik věcí z té matematiky a tolik věcí z nějaké té teoretické statistiky a tolik věcí z té ekonometrie, protože to nejspíš ve velní většině případů jako sice nebudou využívat, tak mi říkali, ano, to máš, Petře, jistě pravdu, jako ten, kdo se věnuje těmhle těm věcem, asi to jako rozeznáš, ale my učíme ty lidi zcela obecným myšlenkovým postupům, který teda matematice a případně aplikované matematice jsou, a díky tomu oni si rozvíjejí to abstraktní myšlení, jakýkoliv problém, který přijde, a bude na nižší úrovni, úrovni komplexnosti, tak oni bez problémů vyřeší. Jo? Takže pokud studujete na IES a vnímáte úkorně všechny tyhle ty věci, tak vnímejte, že v tu chvíli si rozvíjete nějaké obecní kompetence. Jo? Takže rozvíjení těch obecných kompetencí je prostě vždycky obecně jako lepší, než se učit nějakou prostě specializovanou věc, která je navíc třeba v zásadě jednoduchá. Kolega mi potvrdí, že třeba vyměnit zásuvku je opravdu jako jednoduchá věc, jakoliv užitečná v praxi, o tom nepochybuju. Ale to se prostě můžu naučit nejspíš i mimo školu, možná z nějakého YouTubeového videa za pět minut. Teda pokud ten matel, který to nebude dělat na tom YouTube, to tam nepřevrátí a já se pak nezabiju třeba tím, že si šahnu špatně na fázi, protože budu věřit, že to je nula nebo případ ten zemnící vodič. Takže tohle jenom bych rád řekl jako vlastně začátek, abychom jsme se trošku vykolíkovali toho hřiště. A znovu říkám, já se vás nesnažím tlačit do nějaké perspektivy, že jste v úzovkách jako vítězové systému, který je špatný. Jenom říkám, že každý ten systém má svoje pro a proti a ty naše proti jsou relativně jasně viditelní. Vy jste skutečně ti, kdož z tohohle vlastně systému profitují, ale naopak, kdybychom sem sezvali třeba ty absolventy nějakých těch středních odborných učilišť, tak to by byli ti, kdož teda z tohohle systému neprofitují a v podstatě je jim teda zařízení. Ta nějaká ta vzdělávací kariéra a jednak odešli z toho vzdělávacího systému výrazně méně poučení, než by vlastně možná mohli v tom všeobecném systému. Jo? Tak to jenom, aby jsme teda nějakým způsobem měli v tuhle chvíli vykolíkované hřiště. No a když jsme teda takhle krásně podiskutovali, moc vám za to děkuju, tak si pojďme teda teď povědět jednak o nějakých teoretických koncepcích a jednak teda i o výsledcích nějakých empirických výzkumů, aby jsme opravdu deklarovali to, jak to v tom Česku s tím vzdělávacím systémem je a nakolik teda to dělení je či není prospěšné, ať už pro ty jedince, tak vlastně i pro ten systém jako celek. Tak myslím, že to už zaznělo dokonce od jednoho kolegy na Zoomu v průběhu teda té naší diskuze, že ty rovnosti nebo nerovnosti můžeme stahovat jako k různým patrům. Tak řekl bych, že takový a jedině vlastně asi v praxi dosažitelný patro stahování těch rovností je něco, co bychom mohli označit jako rovnost přístupu ke vzdělání. Tahle vlastně teoretická koncepce, ale samozřejmě i praktická aplikace ve vzdělávací politice by prostě znamenala, že neexistují optimálně žádné bariéry vstupu snad s výjimkou možná nějakých vstupních testů kompetencí a že prostě pro všechny děti, které jsou na tom stejně, by měl být ten přístup do těch různých vzdělávacích institucí v zásadě vyrovnaný. Tak teď si položíme otázku, samozřejmě, nakolik je tato rovnost přístupu ve vzdělání jako přítomná teda v té české realitě. A troufnu si říct zase jako z výzkumnické perspektivy, že my jsme došli tak daleko a musím říct, že ve světě, když se, jako se o tom bavíme na konferencích, tak až jasnou, co je možné v Česku jako zvládnout v rámci toho vzdělávacího systému, že my jsme tu nerovnost toho přístupu ve vzdělávání už místy dokázali posunout ne na přechod na střední školu nebo na vysokou školu, což teda bývají ty meze, ale my už místy bojujeme o místa v lepších mateřských školách. Jakoliv to může působit směšně, a to jste možná nezažili ve vaší vzdělávací trajektorii, tak můžu třeba uvést jeden příklad za všechny. V Praze, a předpokládám, že ta velká města ostatní, ale přiznám se, že tomuhle sektoru se vás tak nevěnuju výzkumně, takže mám jenom jako přetlumočený informace o dalších výzkumníků. Ale v Praze a v těch větších městech se už dneska třeba rozvíjí něco, čemu se říká bilingvní školky. To znamená, že se očekává, že ty děti se kromě jiného tam budou učit anglicky, respektive některé soukromé školky dokonce už jedou třeba plnohodnotně s nějakými rodilými mluvčími a tak No a světe div se, předpokládal bych, že tříleté dítě, když má nastupovat do školky, asi úplně nevysloví přání svým rodičům, že by chtělo chodit do bilingvní školky, takže typicky asi tohle přání budou formulovat rodičové. Mimochodem ona i ta přání přejít na víceletá gymnázia není úplně dost běžně přání těch dětí, ale to pak, když tak budeme zase hlasovat, abychom zjistili, jak jste k tomuhle rozhodnutí dospěli. Ale co chci říct je, že teda ty rodiče samozřejmě odtuší že v takovéto školce, a teď samozřejmě jsou školky specializované na různé další věci než jenom ty jazyky, ale ty jazyky v těch školkách jako jsou asi nejviditelnější, takže to dítě bude mít nějakou konkurenční výhodu i při tom průchodu tím dalším vzdělávacím systémem, no a bude do takové školky směřovat. Já řeknu zkušenost jako z vlastního života, přiznám se, že to pro mě byla zkušenost bolestivá, protože se snažím být člověk jako maximálně poctivý, zcela se vzdalovat s takovým věcem, jako je nějaké uplácení a spol. Ale pamatuju si, že shodou okolností, když byla naše dcera malá, to znamená, tehdy bylo někdy co jako 4, a 3, 4 roku, mám pocit, tak jsme se v Praze přestěhovali, konkrétně ze severu na jih. A tenhle příběh jako vypadal následovně. My jsme těch čtyři a tři čtvrtě teda šli žádat vlastně o vstup do nové školky v tom novém bydlišti. A, a teď jako schoda náhod tomu chtěla, že zrovna ta nejbližší školka k nám měla nějaký ten bilingvní program, ale to skutečně jako nebyla úplně jako rodičovská intence, ale prostě byla nejbližší. No a když jsme tam jako přišli s dítětem, který bylo celé jednoznačně nejstarší u toho zápisu, protože jinak je tam opravdu fronta těch tříletých nebo menších dětí, tak nám paní ředitelka krásně oznámila, že se to naše dítě tam přece nemusí dostat. A já jsem říkal, paní ředitelko, to přece není možný, Tady jsou nějaké kritéria stanovení městskou částí a první kritérium je věk dítěte. Ukažte mi starší dítě, který se hlásí do té školky a vám pak jako odhlasuju to, že se naše dítě nemusí dostat. Ale říká, kritéria jsou jedna věc, ale já vám říkám, že se nemusí dostat. Ale pokud chcete, aby se vaše dítě do naší školky dostalo, tak můžeme zvážit možnost nějakého daru. A já jsem zatím četl ještě úplně něco jiného než tohle slovo, možná špatně, ale přiznám se, že v ten moment jsem se obrátil a do této školky už naše dítě nikdy nevkročilo a ani já ne. Jakkoliv jsem byl ještě na vážkách, že mám si stěžovat na městskou část, ale to jsem s klidem pominul. Ale tenhle příběh nebude ujedinělý, se bojím já, aspoň teda z městské zkušeností plyne. A opravdu my už někdy soupeříme o tato místa, no a z těch míst se potom generují další místa. Mimochodem, třeba tady v tom systému, tedy z té mateřské školy, která je propojená, to znamená, je to jeden subjekt se základní školou, platí, že všechny děti, které jdou z mateřské školy, z tohle z toho bilingdního programu, jak bychom to mohli pracovně označit, tak jsou automaticky přijaty do první třídy uh, bilingualního programu na té základní škole, ale pro všechny děti, které přicházejí z mimo, uh, je něco, čemu se uh, říká krásně vřazovací řízení protýkám zákon nic takového nezná, nesmí to formálně ani být, ale normálně něco je něco jako vlastně přijímací zkouška a vybírá se jedno z x dětí. Podotýkám, že převis zájmu zejména o tyhle školy, které jsou financované obcí, je samozřejmě enormní, protože ty rodiče tuší, že za srovnatelné vzdělání na soukromých školách zaplatí daleko větší sumy, než tady skrz nějaké dary, jak to pojmenovala paní ředitelka. Tak to je jenom náznak toho, že přístup ke vzdělání rovný v Česku není, možná už od těch nejnižších stupňů. No a musíme si uvědomit, že dochází k nějaký vlastně kumulaci té nerovnosti, protože vlastně vy postupně buď získáváte výhody a výhody, nebo nevýhody a nevýhody. Podotýkám, že asi jediná možnost, jak tohle nějakým způsobem odstranit, a ty severský systémy se o to snaží, ale podotýkám, už taky se potýkají s velkými problémy, tak je, že prostě zavedete tvrdě ten systém, že prostě to dítě třeba na tu základní školu, která ideálně tady je, tady je možná ještě delší než těch 8-9 let, jako to bývá tady v tom středoevropském prostoru, je prostě zapsáno podle toho, kde bydlí a že nemá na výběr a pak v fotovkách je opravdu ten přístup a vlastně i to vzdělání maximálně rovné, jak to jenom jde. Myslím si, že žádný jiný mechanismus asi vymyslet nejde. Rovné podmínky ve vzdělání asi budou logicky znamenat, že teda když do, toho, do té vzdělávací instituce vkročíte, tak by mělo být úplně jedno, kde do ní vkročíte a že všechny ty vzdělávací systémy, vzdělávací instituce, omlouvám se, budou v zásadě srovnatelné. Tak už tady kolegyně naznačovala, že tohle třeba v oblasti teda těch nižších ročníků víceletého gymnázia a vyšších ročníků základní škol asi je spíš fikce, ale takováhle je ta představa za těmi rovnými podmínkami. No a někdy, ale to je něco, s čím samozřejmě i mnoho sociologů vzdělání souhlasit nebude, se vyžaduje, aby jakkoliv Zdatné a nebo nezdatné dítě vám vkročilo do té vzdělávací instituce, aby na konci, něco čemu říkáme výstupy z učení, na tom byly všechny ty děti stejně, neboli aby byly ty rovné výsledky. To v zásadě znamená, že ty nerovnosti, které jsou na vstupu, prostě vstupují děti opravdu s různými kompetencemi a různou inteligencí, tak aby ten vzdělávací systém odstranil. Podotýkám, že si sám osobně myslím, že tenhle požadavek je příliš jako silný. A v zásadě si myslím, že ty běžné vzdělávací systémy nedokáží žádnou efektivní cestou uskutečnit. Jakoliv tušíte, a možná, že za vašich dob to ještě nebylo tak intenzivní, jako je to třeba teď na těch základních a středních školách, že se třeba uplatňují ty instituce těch asistentů ve třídách, které teda pomáhají nějakým čím znevýhodněným dětem a tak dál, tak pořád jako dosáhnuté rovnosti výsledků je v zásadě téměř nemožné. Tak, pojďme dál. Uh, už jsme hovořili teda o tom, že ten český vzdělávací systém je dost v fuzovkách rozkouskovaný. A to nejenom těmi dvěmi přechody, po pětce, po sedmičce. Uh, přiznám se, že tomu trošku škodolibě říkám, uh, že uh, když v té páté třídě a v té sedmé třídě se hodně těch dětí, zejména na takových těch rádoby elitnějších základních školách, hlásí na ta víceletá gymnázia, takže to jsou pěkné první dostihy Bohužel teda někteří koně padnou na tomhle taxisu a už nikdy nevstanou, jak tomu pracovně říkám. Ale ten třetí přechod po té devátý třídě taky není ještě úplně že bezproblémový, zejména teda v těch současných populačních ročnících, které jsou silné, ale ten vzdělávací systém se tomu nijak nepřizpůsobuje. Tak máme při nejmenším to rozhodnutí maturitní, nematuritní cesta a v rámci těch maturitních, tak jak jsme to tady specifikovali. Jednak jsou ta gymnázia, ale to je vlastně malinkatý kousíček. A pak je vlastně relativně silný segment těch nejrůznějších odborných škol. Tak jako jsme se o tom bavili. No a čtvrtý přechod, je pak ten přechod na vysokou školu a ten už se v fotovkách zhruba třetiny netýká. Mimochodem, já jsem byl teď v pátek, vedle mě tam samozřejmě profesní zájem se podívat na tom středoškolském festivalu Skola Pragensis, což je ta každoroční mejdan teda v Paláci kultury, kde se teda představují ty všechny střední školy. A přiznám si, že jsem až žasnul, jaké obory studia se nabízí. Přiznám se, že asi nejvíc, ale to je celá teda mimo sociologický postřeh, bych řekl, že mě pobavilo, to byla nějaká střední bezpečnostní škola a ta se teda prezentovala zájemcům. Nejsem si jistý, jestli to je prostě úplně jako šťastný marketing, tak, že tam měli něco jako vytyčený ring a uvnitř z toho ringu teda byly studentky a studenti této školy, nebo aspoň teda pevně doufám, že to byli studenti a studentky této školy, všichni v kimonech a provozovali bojové umění. Tak nevím, možná to byl zdatný marketing a možná, že to bude jednou úspěšná škola, ale je-li tohle podstatou středoškolského maturitního vzdělávání, tak jsem se nejspíš zřetelně spletl. Ale chápu, že když někomu ukopnu hlavu, tak minimálně se zbavím dalšího konkurenta, který by to středoškolské maturitní vzdělávání mohl získat. Tak možná, že v tomhle to vlastně dělá ta škola dobře. Tak já se té škole omlouvám, že ji dělám takhle negativní reklamu. A jméno jsem nezmínil, samozřejmě nepamatuju, takže můžeme být v klidu. V každém případě opravdu je těch možností strašně moc a jsou někdy opravdu jako nesmírně, nesmírně specializovaný a zbytečně, zbytečně specializovaný. Protože v soudobí společnosti předjímat, že budete vykonávat za 20 let profesi, kterou jste se dneska naučili, je naprosto bizarní očekávání, které možná můžou sdílet někteří odboroví předáci, ale jinak už snad nikdo na té naší maličkaté zemi, který říkáme Česko. A protože jsem slíbil tady ještě hlasování, tak já se zpátky já se vrátím z toho sdílecího režimu. Poprosíme i že jestli tady ještě nespí. A, pojďme teda zkusit hlasovat. A, řekněte mi, kdo teda v té páté třídě, když jste přecházeli na to gymnázium, či co se přešli, tak o tomhle rozhodoval sám a řekl maminko, tatínku, moje celoživotní přání je chodit na víceleté gymnázium. Výborně, máme tady bojovníky a bojovnice, není jich moc. Zůmaři se nehlásí, nebo jo, jo, už se někteří hlásí. Tak já se přepnu na tu první obrazovku. Jo, pár tady máme, takže šest. Dobrý, a, a, a kde minimálně spolu rozhodovali, nebo výrazně rozhodovali rodiče? Buďte upřímní sami k sobě, ke mně. Tak hlas, zvedají se hlasy, zůmaři rodiče nepřiznávají. Možná, že jim doma koukají přes rameno, tak to nechtějí přiznat. Dobře, tak jo, díky za upřímnost. Jenom připomínám, že opravdu se myslím, že je pro to dítě někde na úrovni té páté třídy a to ještě vlastně v podstatě to rozhodnutí by mělo možná přijít dřív, zejména pokud se třeba připravovat a dneska, že jo, tyhle dostihy jsou opravdu lemovaný tím, že ty děti chodí do profesionální přípravky, tak v nějakých řádově deseti letech se jako kvalifikovaně rozhodovat o tom, na jakou chci střední školu, to opravdu vyžaduje jako při asi relativně vysokou inteligenci, solidní informační přehled a, možná samozřejmě ve finále můžete toho rozhodnutí i posléze litovat. Jo? to teď nebudu zjišťovat, kdo litoval posléze. Ale poslední teda otázka, kterou položím, ať to máme domapovaný, a kdo chodil teda na nějaký specializovaný kurzy, bez ohledu na to, jestli se dostali nebo nedostali na to víceletý gymnázium. Takhle málo vás tehdy bylo, jo, no teda. Tak to se doba změnila, protože dneska je téměř standardem, že teda soboty ideálně trávíte na přípravných kurzech pro to, abyste postoupili do víceletého gymnázia, což mi přijde více než zvrácené, ale budeš. Pojďme zpátky. Já teda opětovně nazdílím obrazovku a půjdeme teda k dalším slajdům. Tak Začnu teda něco málo s těmi přechody na ta víceletá gymnázia, což je něco, co ty sociologii vzdělání docela výrazně v Česku trápí. Protože jakkoliv určitě ta víceletá gymnázia nejsou špatnou myšlenkou selektovat nějaké nadanější děti, tak jak tady kolegyně ostatně o tom povídala, proto aby jsme je třeba připravili na nějaké složitější budoucí vzdělávání, to by asi mělo svůj smysl. Ale já teď teda čerpám ze studie, která už v tuhle chvíli má asi 9 let. Autoři teda Straková Greger, což jsou kolegové, kteří teda působí na Ústavu pro výzkum a rozvoj vzdělávání na Pedagogické fakultě tady na Pražské Karlové univerzitě. A to, co si kladne za otázku, je teda, co způsobuje to, že ty děti se rozhodnou nebo nerozhodnou přejít na to osmiletý gymnázium po tom pátém ročníku. Mimochodem, ten výzkum, který je zatím, tak je opravdu docela velký a monstrožní šetření, který se jmenuje CLOSE. A ti výzkumníci, já jsem teda byl součástí toho výzkumného týmu nějakou dobu, tak vlastně monitorovali děti od čtvrté třídy až po maturitu. Takže to je vlastně opravdu docela solidní longitudinální zjišťování, který teda monitoroval všechny ty vzdělávací trajektorie. No a to, co ti výzkumníci vlastně ověřovali, bylo něco, co víme i ze zahraničí. A to je skutečnost, že to, co hraje dost výrazně roli v tom rozhodování se o nějakém tom přechodu na nějaký ty specializovanější, chcete-li preferované možnosti, tak je něco, čemu říkáme vzdělávací aspirace. Je celá velká v fuzovkách řada studií, které se věnují tomu, jak se ty vzdělávací aspirace v těch dětech utváří. No a tady třeba konkrétně na té naší studii se zjistilo, že vlastně, a není to zase tak překvapivý, že prostě pro tu aspiraci chtít na tu lepší střední školu a chtít potom jít na vysokou školu, tak největší dopad má to, jaký máte školní prospěch. Neboli to, že dostáváte dobré známky, je pro vás vlastně prvosignálový impuls, tuhle školu opuste a běžte někam jinam když bychom to přetlumočili. Máte tady konkrétně konstatování, že žáci se samými jedničkami, když teda se na to dívali, tak měli pětkrát vyšší pravděpodobnost, že dají vůbec přihlášku na to víceletý gymnázium, než ti, kdož teda měli naopak horší prospěch. Paradoxní je, že tady v tom šetření se taky monitorovalo to, jak na tom ty žáci opravdu reálně jsou. To znamená nějakými známky, ale jak opravdu na tom reálně jsou z matematiky, z češtiny. Uh, tuším, že to byly ty dva základní testy. A světe div se, uh, uh, to, uh, jak na tom ti žáci reálně jsou, se jednak nepromítalo vždycky úplně od těch známek. A světe div se vliv těch známek na to rozhodování byl daleko větší, než to, jak na tom jsou. No, takže paradoxně to očekávání formují ti tí učitelé tím známkováním, eh, nikoli v to, že bych se na to podílel a řekl si, no jo, jenže Tonda má jedničku, jenže prostě ten opisuje že jo, celou dobu, eh, ale já si říkám, ne, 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 já to nemám, já prostě jedničky nemám. No, tak to je vlastně jako docela jako nepříjemný obrázek, ale je to e, mnoho, řekl bych, teoretických koncepcí, které se různě nazývají jako nějaký self-efficacy, self-concept a tak dále, případně ty aspirace, které vlastně ukazují na to, že tohle formování není vlastně úplně fair, ale že ten můj naformovaný obrázek sám o sobě má vlastně velký dopad na to, jak se potom já nebo případ moji rodiče rozhodujeme. No a tu aspiraci zcela nepřekvapivě taky v úzovkách přežívají rodiče. I v tomhle šetření se to ukázalo, že když jste byli z rodiny, která je vysokou školy vzdělaná, aspoň teda jeden z rodičů má vysokou školu, tak ta aspirace na to víceleté gymnázium byla zhruba trojnásobná. Tady mimochodem, a to je trošku zvláštní teda ve srovnání s tím vaším hlasováním, protože tohle je tak studie v fuzovkách vlastně z té vaší doby, tak tady konkrétně v té studii 84% žáků uvádělo, že se před těma přijímačkama opravdu intenzivně připravoval. Nevíme teda samozřejmě, jestli to bylo v nějakém kurzu nebo jestli jenom někde doma. Víme, že o něco častější byla to domácí příprava, ale detailně nevíme. No a když teda byla položená otázka, proč si myslí, že se na gymnázium dostal, tak tady je třeba jedna taková pěkná citace. Protože jsem se snažila a rodiče mě k tomu hodně vedli. Protože jsem se moc učila a chodila jsem každou sobotu a neděli na doučování. Chodila jsem na testy na nečisto. Tak to je asi docela vlastně pěkná reflexe toho, co byly ty bezprostřední příčiny a podotýkám, že ty příčiny ještě někde zatím jsou zcela jiné. Tak, když jsme se snažili zjišťovat, co teda ovlivňuje ten přechod z hlediska těch testů, tak samozřejmě, že to, abyste v fotovkách zadařilo, tak vyžaduje nějakou úroveň těch znalostí a zejména teda test matematiky se ukázal jako opravdu jasný prediktor pro to, proč teda... Někdo pak má úspěšně složit test a má přejít na to víceleté gymnázium. Takže to není překvapivý. Vliv rodiny jsme už konstatovali. No a tím asi můžeme s tímhle v tuhle chvíli skončit. Teď zmíním dvě takový velice slavný, světově slavný teorie, který popisují, primárně byly směřované zejména teda do středoškolského prostředí a toho přechodu na střední školu. Dneska by se asi dali používat i na to vysokoškolské prostředí, ale moc se s tím ještě nepracuje. Ale my to popíšeme teda ve vztahu k typu studování střední školy, protože tyhle teorie i v českém, kontextu teda kolegové ověřovali právě na těch středoškolských přechodech. Ty dvě slavné teorie se většinou značou s kratkou MMI a EMI, jinak autoři teda u MMI Raftery a Haut, což jsou teda Britové a americký profesor Lucas je autorem té Effectively Maintained Inequality. Teď si stručně řekněme, co tyhle teorie říkají a jak by to teda mělo vypadat v tom českém kontextu. A pak na studii kolegů vedených teda Tomášem Katrňákem z FSS MU v Brně si řekneme, jak dopadlo to jejich prověřování těle z těch teorií. Tak Rafteria a Hout, tuším, že tu svoji teorii formulovali ještě někdy v 90. letech, tak řekli, že když bude nabývat a nabývat míst třeba na těch všeobecných středních školách, aby jsme měli nějaký příklad, tak paradoxně se ty rozdíly, které panují mezi těma jednotlivýma společenskýma skupinama, chcete-li třídama, nesníží, ale Raftery a Howe dokonce předjímají, že se ty rozdíly zejména krátkodobě ještě zvýší, protože ty první volná místa, která se znova objeví, tak vlastně obsadí typicky ty děti z těch lepších rodin. No, tak to je uh, představa teda Raftery Hauta Mimochodem, uh, Raftery Haut uh, nejenom, že teda tu teorii stvořili, ale pak společně s dalšími kolegy uh, dělali nějakou velkou mezinárodní vzdělávací studii v 90. letech, která se snažila ukazovat, uh, nakolik pravdivá nebo nepravdivá je tato teorie v různých vzdělávacích systémech. Mimochodem, uh, asi bychom na tuhle teorii mohli nahlížet částečně i kriticky, jak to tam máte napsáno, protože se vlastně jenom řeší to, jestli přejdete nebo nepřejdete na střední školu, ale vůbec tato teorie neřeší, na jakou střední školu přejdete. V českém kontextu to taky částečně znamená, na jakou vysokou školu pak máte větší šanci se dostat nebo nemáte dostat. A víme, že v Česku opravdu je dramaticky velký rozdíl mezi těmi jednotlivými typy těch středních škol. A navíc jenom ten přechod versus dokončení té maturity, to už není příliš velké dělítko v té české společnosti. Ostatně, když občas slyšíte, řekl bych takový to lidový moudro, že co dříve byla maturita, je dneska vysokoškolský diplom, tak to moudro asi v zásadě je víc než pravdivé. Dokonce bych řekl, že teda postupně se ještě odpravdy oddaluje, protože ten vysokoškolský diplom za chvilku bude mít hodnotu menší, než mývala v těch dřívějších dobách ta maturitní zkouška. Ve smyslu, že prostě ta proporce těch lidí, kteří budou tenhle titul nabývat, bude čím dál tím větší a větší. Tím vás prosím vás nějak neodrazuju o to, abyste dostudovali. Jakoliv bych rád připomněl, že jména slavných, jako je třeba Bill Gates, kteří se bez školského diplomu ubešli a vypadá to, že se jim daří poměrně dobře. Tak jo, takže to je teorie MMI, která říká, zvětšíte místa, ale oni to stejně potom zaberou ty v fuzovkách nejšikovnější děti z těch nejlepších rodin. Lukas v zásadě i v návaznosti a trošku jakoby, aby polemizoval s tou teorií, tak vytvořil teda tu teorii těch efektivních udržovaných nerovností. A Lukas říká, musíte si všímat toho, že opravdu ne všechny ty školy jsou stejně kvalitní, v českém kontextu to taky znamená, že ne třeba všechny ty střední školy budou připravovat třeba na ten další život a na to další vzdělávání stejně. A, a Lukas tedy říká, a, že jakoliv se může zdát, i třeba a, tím, že zneplatníte tu MMI teorii, a, že prostě se otevřením systému vlastně všichni nasypali a teď už všichni budou mít maturitu, tak ty vnitřní rozdíly, které jsou ale důležité v té kvalitě třeba těch jednotlivých vzdělávacích institucí, a, mohou vlastně ty nerovnosti možná i posilovat. Takže nezáleží na tom, zda. V překročíte tu lačku, to znamená, dostanete se třeba na tu střední školu nebo na vysokou školu, ale na jakou tu školu se dostanete a na tom, nakolik rovné nebo nerovné je rozdělení těch různých společenských vrstev, v těch různých typech, ať už těch středních, anebo analogicky by se dalo využít i vysokých škol. Lukas teda zase zdůrazňuje, že vlastně paradoxně může docházet, byť v fozovkách se zvětšuje obecně počet míst k narůstání těch nerovností, které mají ten kvalitativní charakter. Takže tohle je taková kvantitativní hypotéza, tohle je taková kvalitativní hypotéza, bychom mohli říct. No a my teď teda výjdeme z článku Katrně Simonová fonádová který se jmenuje teda od diferenciace k diverzifikaci test MMI a EMI v českém vzdělávacím systému teda v 21. století. Já jinak řeknu už závěr, pak ukážeme teda pár obrázků k tomu. MMI teorie podle těchto autorů, aspoň teda na středních školách a na tom, že expandoval zejména teda ten sektor těch maturitních oborů, tak se ukazuje jako nefunkční. A pojďme teda teď k některým těm obrázkům. Tak já se budu snažit teda to možná o kousek zvětšit. Jo, a to by se možná zlobilo s, tím, s, tou obrazovkou, tak já to nechám. Tak, tady dnes máte, já to jenom ještě stáhnu dolů, abychom viděli celou tu legendu. Ta plná čára, která vede nahoře, tak je podíl přijatých na střední školu s maturitou z populačního ročníku. No, takže vidíte, že jsme tady začínali někde na necelých 60%, tamhle jsme už skoro na 70%, to je o 10% bodů nárůst od roku 2000 do roku 2010, což demonstruje teda něco, co bychom mohli označit jako expanze toho středoškolského maturitního vzdělávání. A vidíte, že rostou i ty šance přijetí na tu střední školu z 1,4 na 2,13, tak to není překvapivý, to musí být propojený. No a tady jsou potom rozsekaný v fozovkách tři skupiny. Rodiče bez maturity, rodiče s maturitou, rodiče vysokoškoláci. A tenhle obrázek, který teda posléze je tady vysvětlený jako teda neprůkaznost té MMI teorie, říká, že vlastně ve všech těch skupinách, byť teda samozřejmě různě z různých základů, poskočily ty proporce, to jsou ty větší šedé horní kusy těch sloupců, těch, kteří teda přecházejí na tu střední školu maturitní. Jakoliv ty proporce nejsou stejné při těmi skupinami, tak vidíte, že ten skok se uskutečnil v zásadě všude zhruba ve stejné dimenzi. Takže ať už jste měli rodiče vysokoškoláky nebo rodiče s nějakým vzděláním základním či odborným bez maturity, tak vaše šance přejít na maturitní vzdělávání narostly. A je to zhruba vyrovnané. Tak, oproti tomu, a to říká tenhle druhý obrázek, ta teorie, která říká, že ta vzdělanostní expanze vlastně možná navýšila ještě rozdíly, mezi těmi dětmi podle toho, kam se dostávají, tak tahle teorie se ukazuje jako platná. Protože u těch rodičů bez maturity a u těch rodičů vysokoškoláků ty změny těch struktur nejsou úplně stejné a pořád ty struktury dostávají dramaticky, dramaticky odlišné. Tak tady jenom ještě další obrázek, když teda to stahneme, tohle na té spodní ose, pokud si dobře pamatuju, tak je nějaká ta prestiž profese rodiče, takže zase teda tohle jsou nějaké ty rodiče na tom společenském žebříčku nejníž, tohle nejvýše, je na stupnici, říkáme, ISEI, odkazuju teda na přednášku, která se tomuhle věnuje, a tady jsou teda pravděpodobnosti přijetí do těch různých variant středního vzdělání právě podle toho ISE a z těchhle z těch křivek teda detailnější argumentace vy teda ten článek je poměrně snadný seznat, že teda ta teorie těch udržovaných nerovností v tom kvalitativním slova smyslu u nás bohužel platí. No a tady ještě potom jeden obrázek pravděpodobnost přijetí zase do těch různých variant toho středního vzdělávání, tak jak je tady máte teda sepsaný, na konci jsou ty gymnázie, na konci jsou, na začátku jsou nějaký ty učební obory a, a zase tady máme nějakou tu rodinu, která je na tom relativně špatně, rodinu, která je na tom relativně dobře. A když srovnáte ty obrázky, tohle je 2000, 2009, vždycky proti sobě, tak vidíte, že opravdu v fotovkách nejvíc na tom vydělávají tyhle rodiny, potažmo tyhle děti. Tak, pojďme teď k další ještě studii. A ta se bude věnovat teda tomu, Jestli teda na to nerovnosti a na to, jak to v tom českém vzdělávacím systému funguje, můžeme nahlížet tím, že teda je to vykompenzováno tím, že prostě některé děti budou šťastnější, spokojenější, více rozvíjejí a tak dál. A jestli je to vlastně fér nebo nefér, to budou ty otázky, které si budeme do určité míry klást. Tak já nejdřív promítnu jeden obrázek, ten je zase z toho šetření klouz. Ten klouz připomínám, začínal ve čtvrtém ročníku a pak si ty děti v opakovaně zhruba ve dvou cyklech teda různě testovali a dotazovali. A tohle je obrázek, který se teda snaží přepočítávat na nějaký počty, proto teda vlevo i vpravo teda máme nějaké absolutní počty. A tady ta svislice znamená výsledek nějakého testu z matematiky, pokud se dobře pamatuju, který se v tom klouzu v šestém ročníku vyplňoval. Uh, tuším, že ten test se zadával někdy na podzim, takže uh, tyhle děti byly právě akorát na začátku svého uh, osmiletího gymnázia. Uh, tyhle děti teda byly normálně v šesté na základní škole. A teď uh, tady vidíte vždycky počty dětí, které jsou na gymnáziu a které jsou na té základní škole. Kdyby ta základní myšlenka těch víceletých gymnázií fungovala v praxi, tak by to mělo být tak, že by třeba všichni ti gymnazisté byli jenom tady a všechny ty děti z těch základních škol by byly na těch nižších úrovních třeba toho testu z matematiky nebo čehokoliv dalšího, co bychom měřili. Ta matematika je shodou okolností že jedna z těch předmětů, který se testují té přijímací zkoušce. Ale všimněte si, že zhruba stejně, možná o něco méně, dětí je v tom nejexcelentnějším pásu, to je 90 a víc procent z nějakého toho matematického testu na těch víceletých gymnázích, v tom prváku, chcete-li v primě, jako je v té šestce na těch základkách. Tady ta proporce, respektive počet, je ještě větší na těch základkách než tady. No a na těch gimplech dokonce tady to už myslím, že je jenom chyba projektoru ale tady ještě pořád je zelený sloupeček tak vidíte, že jsou i děti s takovýmhle výkonem na těch gymnázích ale světe divce takových je na základce Habaděj. Tenhle obrázek podle mě se dá číst tak, že prostě ta selekce, která probíhá, tak neprobíhá asi úplně optimálně a navíc Neprobíhá primárně na základě těch dovedností. Pokud by probíhala na základě těch dovedností a naprosto fér, tak by asi to bylo tak, že by se provedlo celé testování toho populačního ročníku a těm dětem, které by byly nejlepší v rámci toho populačního ročníku, by se nabídly ty místa v těch víceletých gymnázích. Ale tušíte, že takhle ten mechanismus neběží. Takže se nakrát může stát, že prostě je dítě, který v zásadě může být třeba v matematice geniální, ale navíc ale ty gymnázium nepůjde třeba proto, že má rodiče, který o něčem takovým vůbec neuvažují. Což je z pohledu toho systému a možná i toho jedince věčná škoda, ale tenhle obrázek jasně dokumentuje, že takovýhle případů nebude úplně málo. Tak a teď teda přejdeme do té studie Straková kolektiv, která je v tuhle chvíli ještě v recenzním řízení. A tahle studie si pak zase na úrovni střední škol klade tu otázku, jestli když ty děti, které budou srovnatelné, měno třeba budou mít z matematiky a z češtiny zhruba stejné výsledky, a nastoupí do různých typů středních škol, to znamená na gymnázium, na nějakou tu odbornou střední školu, anebo případně ještě na nějaký to další odborný vzdělávání, tak jestli v tom průběhu, konkrétně se monitoruje změna mezi prvním a třetím ročníkem tady v té studii, se posunou stejně nebo jinak. Jak předjímáte, že to dopadne? budou na tom ty různé střední školy pro různě, teda pro stejně schopné děti v rozvoji těch kompetencí pracovat stejně nebo ne? Hm? Spíš ne. Dobře. Tak jo. Podotýkám, že tato studie, tak jak byla dělaná, tak vychází z toho, že vy asi nemůžete vzít ty děti tak, jak vám má je máte rozřazený do těch jednotlivých typů vzdělání, protože samozřejmě nějaký rozdíly, míněno strukturní rozdíly mezi těma dětma v těch různých typech těch středních škol asi existují. Jo, protože jsou nějaké ty přijímací zkoušky, protože jsou zatím nějaké ty vlivy rodičů a tak dál. Minimálně že z toho předchozího obrázku tušíme, že tady je nějaký strukturní posunutí třeba už na těch základních školách. Takže aby tuhle studii vlastně bylo vůbec možné jako nějak korektně realizovat a srovnávat ty děti na těma vzdělanostníma institucema, tak první, k čemu došlo, bylo, že se v té studii zkusilo najít podobní studenty, který navštěvují prostě ty různé typy škol. Mimochodem to jde, protože i tady vidíme, že bychom našli prostě tady stejnou skupinu těch dětí, tady stejnou skupinu těch dětí a tak dále. Takže tady, kdybychom udělali stejně velký obdělníčky vlevo a vpravo, tak bychom vlastně byli schopni srovnat vlastně děti srovnatelným výkonem třeba z matematiky. Tady jenom v této studii to bylo trošku sofistikovanější, protože tohle so párování dětí, jak tomu říkáme odborně matching, proběhlo nejenom na základě nějakých výkonů těch testů, to znamená, jak jsou na tom ty děti z matematiky, jak jsou na tom děti z češtiny, ale používali si tam ještě nějaké další věci, typu párovali se děti se stejným vzdělanostním zázemím rodičů, a nevím, myslím, že tam vypovídali o tom, třeba, jak mají doma velký knihovny a tak dál. A takhle došlo k nějakému napárování dětí, které vlastně jako jsou srovnatelné. Jakoliv samozřejmě teď můžete říct, no jo, ale ono to nikdy nebude úplně srovnatelné, tak prostě takovýhle pokus byl prostě v této studii učiněný. Tak. Protýkám, přímý srovnání by nebylo možné, nebo respektive by bylo by samozřejmě logicky nekorektní. A díky tomu tomu matchingu je možné teda nějakým způsobem odhadovat ten efekt té školy. Jestli prostě existuje nebo neexistuje a případ mu, jak je velký. Protýkám, že tahle studie je taky zajímavá v tom, že se nesoustředila potom jenom na tom, jak ty děti na tom jsou dobře, třeba z nějaký té matematiky a češtiny, což je něco, čemu se asi v té pedagogické teorii říká kognitivní výsledky, ale soustředila se také na to, jaký mají třeba nějaký postoje, třeba ke vzdělávání, dalšímu vzdělávání a tak dál, což je něco, čemu bychom asi řekli nekognitivní teda, postoje. Tak, tady jenom náznak toho, jak to funguje. Jo? Máte prostě nějakou první a druhou skupinu. Takhle vypadají ty v úzovkách spárovaný případy za pomocí nějakých charakteristik. No a tady jsou nějaký odříznutý děti a tady jsou nějaký odříznutí děti, protože ty prostě nejsou stejné v těch obou skupinách. Jo? To je jenom grafická vizualizace toho, jak se to párování provádí. A teď několik teda výsledků ve formě nějakých tabulek. Omlouvám se, že jsem byl leniv a neudělal jsem z toho teda obrázky, ale snad i na těch číslech to bude relativně jako jasný. Tak. V prváku ty děti prostě jen dopadají stejně, jo? takže matematika, čeština, tady je třeba odborný studium s maturitou a gymnázium jsou v zásadě srovnatelné čísla. Takže to je ten základ, kde je to srovnatelný. No a my se teď můžeme podívat na to, jak je to o dva ročníky později. Tohle jsou výsledky z Když budete chtít srovnat nějaký ty matematiky a češtiny, ty jsou úplně na konci, ale pro těm, to je vlastně možná to nejméně zajímavý. Jakoliv, když se na to podíváte, tak ty průměry se o něco budou lišit, to tady pak nějakým způsobem vyjádřený. Mimochodem, ty rozdíly nejsou úplně zanedbatelné. Tady na konci je něco, čemu říkáme Kohenovo D, který používáme k vyjádření těch rozdílů a jsou ty čísla poměrně velký. Docela zajímavý je, a možná jste ten pocit měli také, že ty děti z gymnází měli poměrně výrazně jiný pocit o užitečnosti své školy. A pak ještě relativně zajímavé další rozdíly, co komentujeme, tak je pocit marnosti, to je nějaký koncept, který říká, že prostě tímhle už to vzdělávání končí a nic dalšího nebudete mít, tak zejména teda na těch odborných školách měli pocit ne sami o sobě, ale primárně o svých spolužácích, že teda opravdu to je ztracená skupina, která už se nikdy dál vzdělávat nebude, daleko víc než na těch gymnázích. No a gymnazisté vykazovali tuším vyšší úroveň motivací. To je ta instrumentální motivace. Tady pak máme druhý obrázek, teda druhý graf nematuritní versus maturitní vzdělávání. Zase první ročník srovnatelné údaje a třetí ročník, který ukazuje teda na nějaké rozdíly, ať už teda v té matematice, tak čtenářství podotýkám, ne zase úplně zadebatelné, tak případnou ještě i dalších pocitech užitečnosti školy a tak dál, a tak dál, a tak dál. Mimochodem v téhle studii, ale to už jsem se nezařadil, tak se taky mezi sebou porovnávaly i ta čtyřletá a víceletá gymnázia a i tam došlo, byť ne, teda k příliš velkým rozdílům těm kognitivním a některým, musím říct pro mě i překvapivým teda rozdílům nekognitivním, ale to už jsem sem nezadával. Takže za mě v tuhle chvíli dnes poděkování za pozornost. Samozřejmě pokud by ještě chtěl někdo něco přidat, tak máme dneska čas, skončili jsme luxusně brzo, tak můžete, ale jinak vám samozřejmě teda přeju klidný advent. Nezapomeňte na to, že v pondělí bude chodit Mikuláš, ale jak jsem slyšel v tom nepříjemném vtipu, tak letos si prý všechny děti přejí uhlí, tak si můžete přát také. Takže se mějte krásně a za týden se budu těšit opětovně na